natáčím. Takže ke kotvě, jo? Jo, kamera startovat. Je tady o ten deko, takhle mi spadl na palec. Můžu? Vyrážíme na projížďku. Tak kam pojedeme já, jo? Tohle v Rábu. Tam budeme být zátočinky. Tam si dáme asi oběd s nějakým zase jiným výhledem a skončíme snad v Marině v Rábu. Budeme se projít město. Jenom nemáme zkušenost ještě s takovýmhle marínama, tak snad bude místo takhle. Nebo na začátku sezóny snad nebude narváno. A já už řídí. Jaký to je? No, jsem radši, když řídíš ty, ale není to špatný. Královna moří. Dobrou chuť. Lachty nahoru. Tak pojď si koupit, koupit kormidla. A jdeme na plachty. Dneska fouká příjemný větřík, tak můžeme jet na plný plachty. Jedem teďko na Ráb, nebo do městečka Ráb, protože nám přišlo upozornění, že by teďko následující dny by mělo být trošku ošklivo. Tak půjdeme do Maríny, už jsme si zarezervovali místo a teďko cestou jsme zastavili v krásné zátoce. Jdem si dát kafíčko. A zátoka. No. Jak to, že je odbláta? Ne, já jsem šel až na dno. Jo, takhle. Teď si tam ani trošku nespadla. Jak se jede? Je to parádní, viď? Tady byl dřív asi nějaký barák. A už je to jenom zbytek baráku.
A už je normální profík. Za chvíli ale budeme přistávat v Malíně, na Mooring. To bude premiéra. A bude to premiéra, tak uvidíme. Jak nám to půjde. Tady zepředu je to moc hezký pohled na tu loď. I na ty plachty. Jú. Já je neuvěřitelně obezřetná. Když jsem byl na přídi fotit, tak hlídám mělčiny a už mi říkala, ať si dám bacha, že to je mělčina, co má jenom 8 metrů. No, akorát, že hloubka momentální je 37. No ale ta mělčina tam zase jako na mojí obranu je. Jako jo, ale jeden minuty. Přijíždíme do přístavu, do Rábu, tak nám držte palce. A já je parádně nervózní, kdybyste ji viděli, to by bylo hezký. Myslíte, že jedu do správný Maríny? Tak jaký bylo kotvení, jájo? Vyvázání. Náročný, ale zvládli jsme to krásně. Veď, ani jsme nikoho neodřeli. Ani sebe. Jenom jsme se trošku zadělali, protože ty mooringový lana jsou trošku špinavé. Bílý trička, bílý šaty byl opravdu skvělý nápad. Jsme hladoví, vyrážíme na večeři, na rybu, ideálně. A půjdeme po nábřeží, který vypadá moc hezky. Tohle je parádní město. Zrovna jsme si říkali, že jsme čekali teda, že je menší. Ale proč ne? Snad tady budou mít nějaký jídlo, máme hlad. A snad se večer vyspíme, protože to vypadá jako docela party. Tady? Na tom rohu? Jo, no jo, a to je velké. Po velké době teda nám přinesli talíř pro dva, což je jak pro čtyři. Je tam hromada všelijakých mořských sajrajtů, který vůbec nevíme ani jak se jí. Pak jsme si k tomu dali mangold, což taky jsme nevěděli, co je. A k čemu je tohle? To je kovový kleště na to, raky. Jako ty, tohle by mohlo naznačovat, že to je na tohle, no. Asi. To bude hezký. Tak dobrou chuť. Odcházíme přižraný z té restaurace. Všechno jsme to snědli. Skoro. Skoro všechno. Kromě asi půlky jedné ryby. Nedokázali jsme to, ale zkusili jsme. Ale jestli nám neslehne, když si dáme travaricu. A dost to pomohlo. A pomohlo to, ale stejně jsme to nezvládli sníst. A teďko trošinku spěcháme, protože celkem blízko vidíme takový, občas takový záblesky na obloze. A podle radaru má zhruba za takových 5 minut začít pršet. A to si myslím, že asi nestihneme. No, jestli jsme tamhle někde, kde byli, kde jo, svítit, jsme celkem daleko odsud, no. No tak si dáme sprchu. Stejně jsme slaný. Zadarmo si dáme sprchu, přesně tak. Je, to bude hezký. To jo. Když si mi ten telefon podal, tak se tady blízkalo jako závod, a teď skoro nic.